Pracovní smlouva vás hřeje v kapse a vy se chystáte strávit svůj první den v novém zaměstnání. To, jak hned v úvodu zapůsobíte na kolegy a nadřízené, může na dlouhou dobu ovlivnit vaši pověst ve firmě. Když ale dodržíte pár jednoduchých pravidel, určitě vaše entré proběhne na jedničku a bez zbytečného stresu. Dochvilnost je výsadou králů a přijít pozdě do práce hned první den není zrovna tou nejlepší vizitkou. Zákony schválnosti ale pracují nejspolehlivěji přesně ve chvíli, kdy se to nejméně hodí. A přiřítit se ve chvíli, kdy už ostatní pilně pracují, vám na sebevědomí nepřidá. Vyjděte proto z domu dřív, ať vás cestou nic nepřekvapí. Nic vám nepomůže udělat první dojem lépe než úsměv na tváři a milé vystupování. S žoviálností to ale raději moc nepřehánějte. Každá firma má svůj specifický styl a kulturu. Proto se vyplatí držet se ze začátku trochu zpátky, nasávat atmosféru, snažit se pochopit, jak vše funguje a postupně se začít aktivně zapojovat do dění. Je to pravda od věka, že šaty dělají člověka a právě oblečení je to, co za vás mluví nejhlasitěji. Váš outfit by měl odpovídat nejen firemním pravidlům, ale i vaší pozici. Jestliže je například vaše nová role spíše kancelářského charakteru a nejste si jistí, jaký dress code zvolit, sáhněte raději po formálnější variantě. Tou určitě nic neskazíte. Na tom, co si první dny vezmete na sebe, si dejte obzvlášť záležet. Jedním z nejdůležitějších bodů na programu Nováčka je seznámení se s kolegy. Zkuste se proto při každém představování soustředit a zapamatovat si dobře nejen tváře, ale i jména vašich spolupracovníků, ať vám něco zbytečně neunikne. Svého nového týmu se držte, získáte tak důležité informace a určitě i příležitost k lepšímu poznání jeho členů. První dny budete muset vstřebat mnoho informací. Možná vám bude nepříjemné se neustále ptát, ale ta nejhorší věc, kterou můžete udělat, je vše odkývat a doufat, že si chybějící střípky do vaší hlavy najdou cestu sami. Nenajdou. Veškeré nejasnosti si proto nechte vysvětlit, nebo požádejte vedoucího, aby si na vás udělal chvilku na konci pracovní doby. Začátky v nové práci nemusí být jen radostné, ale mohou se stát i zdrojem nepříjemného napětí. To ovšem neplatí v případě, když už víte, jak tomu předejít.